Vítejte u nového videa. Vánoce jsou náboženským svátkem, který se slaví po celém světě a je známý tím, že se rodiny setkávají, vyměňují si dárky, zdobí vánoční stromky a domy a vychutnávají si speciální vánoční jídla. V tomto okouzlujícím ročním období také ožívají různé vánoční postavy. Od oblíbeného Santa Clause až po hravé skřítky a soba Rudolfa. Dnes vám představíme 20 vánočních postav zachycených na kameru v reálném životě. Jste na tomto kanálu noví? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 20. Sob Rudolf je známý tím, že na Štědrý den tahá Santovi saně a vede je mlhavým a bouřlivým počasím. Rudolf bývá zobrazován jako mladý samec soba s červeným nosem a přátelským výrazem. Pokud však máme věřit těmto videoklipům, Rudolfa možná zachytila kamera i ve skutečnosti. Rudolf byl údajně natočen již několikrát, a to v okolí Waterfordu. Kromě toho byl spatřen také ve Phoenix Parku v irském Dublinu. O tomto tvorovi s červeným nosem přišly desítky zpráv. Jen co se zprávy dostaly k úřadům, sob náhle zmizel, ale až poté, co se strážcům parku podařilo umístit na něj sledovací zařízení. Na tomto sobovi bylo zvláštní to, že pokaždé, když byl spatřen, byl stovky kilometrů daleko od svého posledního stanoviště a navíc za znepokojivě krátkou dobu. To vedlo k podezření, že všechny mýty a legendy se možná zakládají na jádru pravdy. Jak ale mohl tento sob urazit takovou vzdálenost? Mohl to být skutečně Santův sob a může létat? Co si o tom myslíte vy? Číslo 19. Ve vánočním folkloru jsou elfové malé kouzelné bytosti známé svou rolí pomocníků Santa Clause. Často jsou zobrazováni jako veselí, pilní a zruční řemeslníci. Elfové jsou obvykle zobrazováni jako malá humanoidní stvoření se špičatýma ušima, barevným oblečením jako jsou zelené nebo červené oblečky a špičatými klobouky. V tomto videu se však zdá, že se elf pohybuje sám v noci, když všichni spí. Poté, co otec dostal od svých dětí znepokojivé obavy, že se skřítek chová podivně, nainstaloval kameru, aby to prozkoumal. Jak můžete vidět, výsledkem je, že skřítek ožívá a nejenže poskakuje, ale dokonce se zdá, že létá. Číslo 18. Pravděpodobně jste viděli videa Yetiho nebo Bigfoota, na kterých je jasně vidět, že někdo má na sobě kostým. Další video však ukazuje sněžného muže, který se vynořuje spoza sněhové hromady. Vypadá opravdu strašidelně a co byste dělali, kdyby se k vám tato sněhová příšera blížila? Mohl by to být Yeti? Yeti, známý také jako ohavný sněhulák, je mýtický tvor, který údajně žije v zasněžených a horských oblastech, především v Himaláji. Je to oblíbená postava ve folkloru a legendách, zejména v kulturách Nepálu, Tibetu a Butánu. Na tomto videu vidíme velkého, opici podobného tvora s huňatou bílou srstí, který splývá se zasněženým okolím. Podobné sněžné příšery jsou často zobrazovány s obrovskýma nohama a ostrými zuby. Zprávy a pozorování od lidí, kteří tvrdí, že tvora viděli, uvádějí, že byl vysoký asi 2 až 3 metry. Číslo 17. Další příběh je o Grinchovi, kterého zachytila kamera v sousedství při pokusu o krádež vánočních ozdob. Grinch je fiktivní zelená postava, kterou vytvořil Dr. Seuss. Je známý tím, že pohrdá Vánocemi a snaží se je zkazit obyvatelům nedalekého městečka Whoville. V tomto poklidném městečku však svátky nabraly nečekaný spád, když se bezcitný zloděj rozhodl ukrást něčí vánoční výzdobu před domem. Žena si před zahrádku vyzdobila důmyslným vánočním osvětlením a nafukovacími ozdobami, které vytvářely kouzelnou podívanou. Všechny osoby, včetně Santa Clause se soby, někdo ukradl. Díky bezpečnostní kameře byla celá krádež zachycena na videu, na kterém je vidět, jak zloděj přezdívaný Grinch vchází na její dvůr. Vánoční osvětlení ožilo, když zloděj rychle pozbíral ozdoby a ukryl je v autě. Přestože doufal, že vyvázne bez potíží, podcenil odhodlání komunity. Podle ženy její rodina nikdy nepodala policejní hlášení, takže toto video je jediným důkazem toho, co Grinch udělal. Číslo 16. Toto video začíná kamerou zaměřenou na starší ženu obklopenou dárky a balícím papírem a pak se spoza pohovky vynoří postava. Mnoho lidí se domnívá, že tato postava je jedním z milovaných skřítků Santa Clause. Jakmile se babičky všimne, překvapeně rozšíří oči a rychlým pohybem se rychle stáhne. Jeho spěšný odchod dodává události prvek tajemství. Elfové jsou často zobrazováni jako malé a rozpustilé bytosti a jsou vnímáni jako neúnavní Santovi pomocníci. Někteří další lidé se domnívají, že postava na videu je vánoční trpaslík.
Tyto kouzelné bytosti hrají zásadní roli při přípravě a doručování dárků dětem po celém světě na Štědrý den. Jsou známé svou zručností, protože v Santově dílně po celý rok pečlivě vyrábějí hračky a dárky. Santovi skřídci jsou obvykle zobrazováni jako malí vzrůstem se špičatýma ušima a růžovými tvářemi. Nosí zářivě zelené oblečení, často zdobené složitými vzory a symboly. Jejich oděv odráží jejich spojení s přírodou a vazbu na kouzelný svět, který obývají. Myslíte si, že zde rodina skutečně zachytila na kameru skutečného vánočního skřídka? Dejte mi vědět v komentářích. Číslo 15. Možná měl příběh hraček pravdu. A možná není až tak dobrý nápad nechat své děti spát vedle panáčka elfa na poličce. Jsou to ty samé panenky určené k tomu, aby seděly na poličkách a pak se hlásily na severním pólu. Zdá se však, že tato konkrétní panenka má větší zájem terorizovat všechny kolem, než plnit své povinnosti. Zatímco holčička klidně spí, panenka skřídka se pomalu plíží k jejímu boku. Několikrát přejde tam a zpět, skoro jako by prováděla testy, zda se holčička probudí nebo ne. Postupem času se osměluje. Jen se podívejte na ty strašidelné, příliš jasné a příliš ostražité oči. Kamera se vypíná a zase zapíná a odhaluje, jak daleko skřítek došel. Skončil vedle dívky s děsivým výrazem ve tváři. Číslo 14. Neznámý muž se původně pokusil zachytit jasnou hvězdu, ale nakonec se z toho vyklubalo něco mnohem kouzelnějšího. Když se hvězda rozjasní a začne se pohybovat, mužova kamera ji přiblíží a odhalí něco, čemu původně nikdo nevěřil. Někteří lidé se domnívají, že šlo o prolétající meteorit. Jiní však tvrdí, že to nebyl nikdo jiný než sám Santa Claus, který se svými věrnými sobě řídil své sáně. Tento popis náhodného setkání zanechal diváky ohromené a plné úžasu. Muž, který vycítil, že se zde děje něco mimořádného, rychle nastavil zoom své kamery a zachytil Santa Clause na kameru. Někteří lidé však tvrdí, že šlo pouze o padající hvězdu obklopenou září. Při dalším zvětšení zoomu však objekt nabývá zřetelného tvaru a my možná vidíme Santovy ikonické sáně vedené týmem sobů. Číslo 13. Dokážete si představit, že byste lyžovali nebo prozkoumávali odlehlé a chladné prostředí a najednou za sebou uslyšeli kroky? Tento muž se lekl, když k němu náhle přiskočil hrozivý pohled vánočního démona jménem Krampus a přistál ve sněhu. Krampus, známý také jako Antisanta, je legendární postava středoevropského folkloru, často označována jako vánoční čert. Tato napůl kozí, napůl démonická bytost je známá tím, že během vánočního období trestá zlobivé děti. Původ Krampusa lze vysledovat v německém a alpském folkloru. Je považován za temného společníka svatého Mikuláše, který se zjevuje v noci z 5. na 6. prosince, známé jako Krampusnacht. I když si nejsme jistí, zda se skutečně jedná o Krampuse zachyceného na kameru, setkání s takovou příšerou při lyžování muselo být docela děsivé. Krampus je často zobrazován s černými huňatými vlasy, rozšklebenými kopyty a ostrými rohy tršícími z hlavy. Kromě toho nosí svazek větví nebo bič, kterým bije zlobivé děti. V některých verzích legendy dokonce nosí pytel nebo koš, aby odnesl obzvláště zlobivé děti. Číslo 12. Na tomto záznamu z bezpečnostní kamery vidíme důkaz, že se Santa Claus blíží k domu s pytlem plným dárků v ruce a s baterkou. Za normálních okolností Santa Claus hledá komín, aby mohl vstoupit do domu. V tomto případě však Santa vypadá spíše jako zloděj, který se o Vánocích snaží nepozorovaně vplížit do domů. Málo kdo by se zamyslel, kdyby viděl někoho převlečeného za Santa Clause, jak se takto pohybuje. Na tomto druhém videu pořízeném v Kanadě jsme svědky toho, jak se Santa blíží k domu a vlézá dovnitř oknem, místo aby použil komín. A můžeme také vidět, co dělá, když vstoupí do krásně vyzdobeného domu. Místo toho se zdá, že má opravdový zájem doručit dárky, které pokládá k ozdobenému stromku. Podle rodiny, která tento záznam zveřejnila, bylo video původně delší, ale skřídci údajně část důkazů smazali. Věříte tomu? Číslo 11. Dokážete si představit, že uslyšíte klepání na domovní dveře a pak se setkáte tváří v tvář s tímto tvorem? Většina lidí by asi na místě omdlela, že? Pokud Marilvid neznáte a nevíte, proč lidi děsí už při jediném pohledu, prozradím vám, o co jde. V bohatém velském folkloru je hluboce zakořeněna tajemná postava známá jako Marilvid. Předpokládá se, že Marilvid, což ve velštině znamená šedá kobyla, pochází ze starých pohanských zvyků, které se později propletly s křesťanskými tradicemi.
obvykle ji představuje koňská lebka ozdobená stuhami a upevněná na dlouhé tyči. Maril vid má ve velšském folklóru hlubokou symboliku a představuje ducha zimy a přechod ke znovu zrození jara. Často je spojován s oslavami nového roku a dalšími slavnostními příležitostmi. Tradice Maril vid zahrnuje skupinu lidí, často oblečených v kostýmech a maskách, kteří nosí ozdobnou koňskou lebku od domu k domu. Součástí je také vtipná bitva mezi skupinou a obyvateli domu, při níž se vyměňují improvizované verše a výzvy. Číslo 10. Toto video, které pořídil Jonathan, ukazuje úchvatnou podívanou odehrávající se na noční obloze. To, co zpočátku vypadá jako meteor prolétající tmou, se rychle změní v poznání, že jde o něco výjimečnějšího. Náhle se objeví zářivé barvy připomínající veselé odstíny vánočních dárků. Lidé se shromáždili, aby sledovali světlo, které se pohybovalo atmosférou. Okouzlující podívaná vedla mnohé ke spekulacím, že tento nebeský úkaz je skutečně samotný Santa Claus, který roznáší dárky dětem po celém světě. Někteří diváci přisuzují událost přírodnímu jevu a domnívají se, že jde o meteor vstupující do zemské atmosféry. Jiní se však drží přesvědčení, že jde o vzácný záblesk kouzelné cesty, kterou Santa Claus na Štědrý den podniká. Barvy vycházející ze světelného pruhu jsou považovány za důkaz dárků vyhazovaných ze saní, což umocňuje kouzlo pozorování. Pokud by Santa Claus skutečně cestoval touto rychlostí, mohlo by to vysvětlit, jak rychle se o Vánocích pohybuje. Číslo 9. Létající skřítek se v posledních letech stal oblíbeným fenoménem a vánoční postavou, která se během svátků objevuje v mnoha zemích. Koncept se točí kolem skřítka, který dohlíží na chování dětí a podává zprávy Santa Clausovi. Každou noc se skřítek vrací ze severního pólu a najde se nové místo v domě, což každé ráno vyvolává u dětí očekávání. Na internetu se objevila řada videí, která ukazují okamžiky, kdy se skřítek zjevně pohybuje. Na tomto konkrétním videu muž diskutuje o podivném chování svého skřítka, když panenka náhle začne létat po místnosti. Záhadná povaha videa a nečekané pohyby panenky posílily vnímání skřítka jako posedlého objektu. Nebo jak tento muž teoretizoval, možná skřítku včas vypršel a on se rozhodl odletět zpět na severní pól. Číslo 8. Švýcarské Alpy jsou známé svou úchvatnou krásou a lyžařskými svahy, které lákají dobrodruhy z celého světa. Uprostřed zasněžené krajiny a malebných jízd lanovkami však došlo k pozoruhodné události, která zanechala v úžasu i ty nejzkušenější lyžaře. Sportovní nadšenec z Mexika jménem Scott měl velký zájem o lyžování a rozhodl se oslavit Vánoce v kouzelných švýcarských Alpách. Zatímco natáčel svou cestu s úchvatnými scenériemi a výstupem lanovkou skrz stavbu připomínající tunel, objevilo se na jeho záběrech něco mimořádného. Viděli jste to? Ne? Ukážu vám to znovu. Právě když lanovka vyjížděla do tunelu, zachytila kamera něco, co vypadalo jako letící skupina sobů táhnoucí saně s nikým jiným než Santou Clausem. Švýcarsko má bohatou historii vánočního folkloru protkanou staletými příběhy a tradicemi. Jednou z nich je legenda o Sami Clausovi, švýcarské obdobě Santa Clause. Věří se, že Sami Claus navštěvuje děti 6. prosince v doprovodu svého věrného společníka Šmusliho. Děti se nechávají boty za dveřmi a netrpělivě očekávají příchod Sami Clause, který je odmění sladkostmi a drobnými dárky, pokud byly hodné. Číslo 7. Ruské vánoční období je opředeno bohatým kulturním dědictvím od starobylých mýtů až po ctěné tradice. Další člověk zachytil Santa Clause, jak prolétává na svých slavných saních při jízdě autem. Vánoce v Rusku jsou však trochu jiné. Jednou z nejoblíbenějších postav ruského vánočního folkloru je babuška, laskavá stařenka, která hraje podobnou roli jako Santa Claus. Podle legendy se babuška setkala se třemi krály na jejich cestě za novorozeným Ježíškem, ale odmítla se k nim na jejich cestě připojit. Svého rozhodnutí litovala a vydala se na vlastní cestu, aby novorozené dítě obdarovala. Dodnes děti v Rusku netrpělivě očekávají příchod babušky a doufají, že během vánočních svátků dostanou dárky. Skutečnost, že zde byl Santa Claus zachycen na palubní kameru, je tedy poněkud neobvyklá. Ale možná jen prolétal Ruskem na cestě do jiné země. Vánoce se v Rusku slaví 7. ledna podle juliánského kalendáře. Tímto datem končí 40-denní adventní období plné půstu, modliteb a rozjímání. Na Štědrý den se rodiny scházejí ke slavnostnímu jídlu zvanému jako svatá večeře.
Stůl je ozdoben bílým ubrusem symbolizujícím čistotu a podávají se tradiční pokrmy, jako je kuťa, sladký obilný nákyp a boršť, polévka z červené řepy. Číslo 6. V poklidném městečku Bourne v Texasu došlo ke strašidelnému úkazu, který upoutal pozornost místních obyvatel i návštěvníků. V jednom z obchodů se uhnízdila panenka skřítka se znepokojivou schopností sledovat každý váš pohyb. Děsivý pohled panenky přiměl mnohé k otázkám o jejím původu a účelu. Jeden muž si všiml, že se tato panenka, která jakoby byla z 99% posedlá, začala pohybovat a neustále ho sledovala. Naštěstí měl u sebe kameru, aby se tento okamžik natočil, protože jinak by mu to asi nikdo nevěřil. Ke své nedůvěře spozoroval, že skřítkův pohled sleduje každý jeho pohyb po celém obchodě. Posedlá panenka má také zlověstný vzhled, ze kterého běhá mráz po zádech. Bohužel o této konkrétní panence a o tom, proč je oblečena do červené a zelené barvy, není k dispozici mnoho informací. Její malé korálkové oči, které jsou zřejmě protchnuty nad přirozenou přítomností, vydávají znepokojivou záři, která by většinu lidí vyděsila. Někteří lidé v komentářích tvrdí, že zlovolná energie panenky má moc ovlivňovat atmosféru v obchodě. Co myslíte, že se s panenkou skřítka stalo dál a věříte, že se jim už odnesl domů? Číslo 5. Severoamerické velitelství pro leteckou a kosmickou obranu, NORAD, je společná vojenská organizace Spojených států a Kanady, která je zodpovědná za monitorování vzdušného prostoru. Ačkoliv se jejich hlavní úkol zaměřuje na ochranu vzdušného prostoru, jsou také známí svou každoroční tradicí sledování Santa Clause na jeho cestě kolem světa. Tradice organizace sledování Santy začala v roce 1955, kdy chybně vytištěný inzerát v místních novinách odkazoval děti, aby zavolali na telefonní číslo a promluvili si se Santou Clausem. Číslo však ve skutečnosti patřilo podobné organizaci, která měla na starosti monitorování vzdušného prostoru. Místo aby děti odmítly, rozhodli se jim vojáci, kteří měli ten večer službu, poskytovat aktuální informace o tom, kde se Santa Claus nachází. Ke sledování Santy na jeho cestě kolem světa používali různé pokročilé systémy, včetně radarů, satelitů a dokonce i stíhaček. Při shromažďování informací o poloze Santy Clause spolupracovali i s dalšími organizacemi, včetně oficiálního Santova stopaře ze severního pólu. Kromě toho poskytují aktualizace v reálném čase na sociálních sítích a sdílejí interaktivní funkce, které umožňují lidem sledovat jeho kroky. Skvělé, že? Číslo 4. Tento muž se hlásil z parkoviště místního Walmartu v Texasu ve Spojených státech, když se náhle stalo něco kouzelného. Právě v tu chvíli se strhla bouřka a pak kolem něj něco proletělo, což muž náhodou zachytil na kameru. Načasování nemohlo být dokonalejší, nejen proto, že náhodou natáčelo přesně v tu chvíli, ale také proto, že v tu chvíli nad oblastí zřejmě proletěl sob Rudolf s červeným nosem. Rudolf se díky svému ikonickému červenému nosu získal zvláštní místo v srdcích dětí i dospělých. Tento sob se spolu se Santa Clausem každoročně vydává na cestu, aby roznášel dárky po celém světě. Ještě neuvěřitelnější je, že tuto událost vysílal v přímém přenosu. Muž nemohl uvěřit vlastním očím, protože možnost, že Santa Claus se sobem proletí těsně po velké bouřce, je pozoruhodná událost. Číslo 3. Perníček, známý také jako Gingy, je malá sušenka a podle mnohých jedna z nejlepších postav ve filmech o Shrekovi. Je vyroben z perníku, zdoben polevou a mluví s výrazným přízvukem. Pokud však máme věřit následujícímu videu, někomu se podařilo zachytit tuto postavičku na kameru v reálném životě a v pohybu. Pečení a zdobení těchto sušenek je oblíbenou činností, která spojuje rodiny při útulném posezení. V tomto videu však postava nejen ožívá, ale má k dispozici i celou armádu sušenek různých tvarů, které taky ožily. Prozradíme vám však původ perníčka. Příběh lze vysledovat až ke knize Perníkový kluk, která vyšla v 19. století. Věřte nebo ne, ale v původním příběhu tato postava také ožívá a utíká před různými postavami, včetně zvířat a lidí, kteří se ji snaží chytit a sníst. Číslo 2. Fotografie, kterou vidíte zde, je snem každého dítěte. Vyhlédne z okna a zjistí, že Santa Claus je na cestě, aby roznesl dárky všem dětem. Říká se, že tato fotografie byla pořízena nad Austrálií poblíž předměstí jménem Islington. Možná vás napadne, jestli i v Austrálii existují podobné vánoční příběhy jako u Krampusů. Vánoční kultura v Austrálii je ovlivněna její jedinečnou zeměpisnou polohou na jižní polokouli, kde Vánoce připadají na letní období.
Austrálie má však své vlastní charakteristické vánoční tradice a oslavy. Jednou z pozoruhodných australských vánočních tradic je akce nazvaná Koledy při svíčkách. Tato tradice spočívá v tom, že se lidé na Štědrý den scházejí v parcích, na stadionech nebo na veřejných prostranstvích a zpívají vánoční koledy při svíčkách. Islington je předměstí v Newcastlu v Novém Jižním Walesu, takže Santa Claus na této fotografii byl pravděpodobně na cestě z dárky. Číslo 1. Grinch je fiktivní postava vytvořená doktorem Seussem a poprvé se objevila v dětské knize z roku 1957 s názvem Jak Grinch ukradl Vánoce. Je to zelený bručoun, který pohrdá Vánocemi, což ho vede k plánu zničit Vánoce obyvatelům Whoville. Postava, kterou vidíme v tomto videu, však není přesně ten Grinch, kterého známe, ale vypadá jako někdo, kdo se záměrně snaží lidi vyděsit. Bohužel kontext kolem tohoto videa není zcela jasný. Víme jen, že na kameře vidíme někoho se sekerou, kdo vypadá jako ještě zlověstnější verze Grinche. Jaká je vaše oblíbená vánoční postava? Setkali jste se s ní někdy v reálném životě? Dejte nám vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud se chcete podívat na další videa, která jsme natočili, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.